Krásný den, vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího vydání Karvinského expresu. V příštích 10 minutách vám připomeneme velkou akci Rájecké nemocnice na Lodičkách a také se podíváme, jak si seniori v denním centru služeb užili kanisterapii. Policisté vyrazili hned se začátkem nového školního roku k přechodům pro chodce v blízkosti škol. V rámci kampaně Zebra se za tebe nerozhlédne upozorňovali na bezpečné chování v silničním provozu. Preventivní projekt Zebra se za tebe nerozhlédne připomíná bezpečné chování v silničním provozu už od roku 2007. Probíhá 2krát ročně na začátku školního roku a v měsíci dubnu. Snažíme se tím malým chodcům, těm školákům připomenout, jak správně přes cestu přejít a bezpečně, aby se vždycky do školy i ze školy vrátili v pořádku, a řidičům se svou přítomností snažíme připomenout, aby s dětmi na přechodech pro chodce teďkom po prázdninách počítali a přizpůsobili tomu svou jízdu. Oslovujeme ty, jež jdou do školy poprvé, ale také druháky, třeťáky i starší děti a ptáme se jich na pravidla bezpečného přecházení vozovky. Většina dětí věděla, jak správně přechod přecházet. Musí se nejprve podívat na levou stranu, na pravou stranu a na levou. A pan policista říkal, že na levé straně jsou auta blíže, takže se proto dívá prvně na levou. A proč prvně doleva? Protože tam jezdí auta. Děti jsou na tom poměrně dobře, i ty nejmenší děti ví, že se mají rozlížet. Občas jim dělá problém vědět, která ruka je která, jestli je to levá nebo pravá, tak se potom těžko uplatňuje to pravidlo. Nicméně důležité je, že se rozlížejí. Každý oslovený školák dostal také malé pozornosti do školy a reflexní pásku pro lepší viditelnost. A víš, čemu slouží? Jo, kdyby si jel na kole třeba večer, tak ať ti to svítí. Budu nosit tu reflexní pásku, když třeba bude ta špatná viditelnost, když mě auta nebudou vidět, tak ji budu nosit, aby mě víc viděli. Tyto aktivity nevykonáváme pouze na začátku školního roku, ale i ve spolupráci s městskou policií dohlížíme na těch přechodech pro chodce v průběhu celého roku, tak aby ti školáci byli vždycky v bezpečí a abychom v průběhu celého roku připomínali těm řidičům, že je třeba dávat přednost těm chodcům, zejména těm malým chodcům, kteří spěchají do školy a mnohdy jsou velmi roztěkaní. Důležité jsou i další pravidla bezpečného přecházení. Silnici bychom měli přecházet kolmo po pravé straně přechodu a nezdržovat se na ní zbytečně, soustředit se na provoz a nerozptylovat se mobilem. Nemocnice Karviná Ráj chystá pro širokou veřejnost 14. září od 14 do 18 hodin velkou akci na Lodičkách. Zvány jsou celé rodiny od nejstarší generace po nejmladší. Jde o rodinný mítink plný přednášek a povídání na různá témata, včetně bohatého doprovodného programu. Já jsem velmi ráda, že mohu touto cestou pozvat nejenom nastávající, ale samozřejmě už i zkušené rodiče na náš první rodinný mítink, který pořádáme ve spolupráci rodinné porodnice a dětského oddělení nemocnice Karviná Ráj. Bude to určitě odpoledne plné zajímavých přednášek pro všechny rodiče. Z níž z mého pohledu já bych určitě vypíchla přednášku paní magistry Panáčkové, která je dětská psycholožka a zabývá se právě psychologií dětí do 6 let. Určitě se mohou těšit na přednášku paní Lindy Lacinové, která nás provede tajemstvím hormonální jógy, takže tam se na to velmi těším a určitě si myslím, že bude za zmínku stát přednáška právě komunitní porodní asistentky a DUL České asociace a DULy z našeho oddělení. Pestrou nabídku témat a povídání si připravili i lékaři a odborníci z dětského oddělení. Pohovoříme s váma o tématech, které vás trápí. O dětských alergiích, cukrovce, o dětské obezitě. Budeme se věnovat i psychomotorickému vývoji miminka. Krom toho rodiče mohou navštívit stánek, kde si mohou nacvičit právě resuscitaci novorozenců, takže to si myslím, že pro ně bude taky velmi zajímavé. Jednotlivá témata bude možné konzultovat i individuálně. Já doufám, že nám bude přát počasí a že se sejdeme v hojném počtu nejenom s rodiči, ale samozřejmě i s jejich dětmi. Přijďte, těšíme se na vás, budeme tam pro vás a je zajištěno i hlídání pro malé děti. Celé prázdniny mohly děti zažít v knihovně velké dobrodružství, které knihovnice nazvaly Gamebooková hra. Co bylo jejím obsahem, se dozvíte už v naší další reportáži.
Knihovna už dávno není jen místem určeným k půjčování knih, ale stala se centrem společenských událostí, vzdělávání a zábavy. Jedna z posledních aktivit a novinek, které se tady přes prázdniny odehrály, byly gamebookové hry. Gamebooková hra Cesta kolem světa je vlastně podle příběhu, podle toho, co vlastně bylo napsáno, sestavena a teď děti postupně plní úkoly. Naštěstí není nutno znát, prostě mít nějaké vědomosti, jde pouze o rozhodování. A teď se rozhodují v průběhu celé hry. A protože to není jenom o čtení, ale je to i o pohybu, tak samozřejmě je to rozmístěno po celé knihovně. Hra byla přístupná nejen v knihovně v Mizerově, ale i ve Fryštátě a trvala zhruba hodinu. Zahrát si přišly i děti v rámci příměstského tábora, který pořádal Karvinský dětský klub Avana. V té hře vlastně děti se rozhodují třeba, jestli když jedou vlakem, tak jestli si má k ním přisednout nějaký zajímavý pán, nebo jestli radši mu řeknou, ať si laskavě sedne někde jinde, že tam je místo, protože by je třeba mohl i okrást a mohli by o všechny peníze přijít a nemohli by dokončit cestu okolo světa. Je to velmi zajímavá hra a baví mě to, že je taková napínavá. Se líbí ta knihovna, dobré hry tu mají a líbí se mi, že tu můžeme běhat a hrát takové dobré hry. Po úspěšném dokončení cesty obdržel každý hráč za úspěch ve hře diplom. Městský dom kultury vás zve na tradiční nedělní koncerty varhanní hudby v kostele Povýšení svatého kříže. První koncert se uskuteční už tuto neděli 10. září od 16 hodin. Město ve spolupráci s Mládežnickou radou Karviná pořádá v úterý 19. září oblíbenou akci na inlinech po Karviné. Projížďka odstartuje v 19 hodin z Univerzitního náměstí. Registrace účastníků bude probíhat od 6:30. V případě nepříznivého počasí je náhradní termín 26. září. Seniori trávící čas v Karvinském denním centru služeb zažili krásné dopoledne ve společnosti nejrůznějších zvířat. Mnozí z nich svůj život prožili na venkově a vrátili se jim vzpomínky na to, když sami zvířata chovali. Regionální knihovna Karviná připravila pro karvinské seniory z denního centra služeb další aktivitu, která jim zpříjemňuje čas v centru a také je obohacuje o nové zážitky. Dneska máme kanisterapii, která se koná v rámci projektu Léčba nejen knihou 2, kterou nám podpořila nadace OKD. Z několika druhy zvířat přijela za seniory Pavla Dejová z kanisterapie Bohumín. Děláme kanisterapii hlavně s velkými psy. A mně se osvědčili, protože velkého psa může babička, dědeček opravdu obejmout, postiskat. Dneska máme sebou australské ovčáky od kolegyňky, která se učí kanisterapii. Také máme 2 italské chrtíky, ti jsou na klín, už jsou to babičky. Dneska jsme taky vzali agamku, kterou chová Míša. Je to velký agamák, je to prostě hodné zvíře. Musíte vzít zvíře, které je zvyklé na kontakt, na lidi, na různé pachy, aby se nevyplašilo, aby bylo prostě přítulné. A taky jsem si vzala morčátko, Pepinku, která je vždycky zaručí, že se lidi usmějou, že lidi mají koho pohladit a morčat se lidi nebojí. Klienti jsou rádi za to, že tady tahle paní k nám pravidelně chodívá, protože všichni většinou pocházejí z rodinných domečků, kdy měli zvířátka a zazpomínají si na to, jak to bylo kdysi, můžou si je pomazlit. Měla jsem psa. Měla jsem, ale to už je dávno na baraku. Když pohladit, je to pěkné, je to takový příjemný pocit. Mně se líbí tady tato ještěrka, kterou právě držím. Takže držíte poprvé? Ano. Regionální knihovna zrealizuje do konce roku v rámci projektu Léčba nejen knihou ještě několik aktivit. To byla poslední reportáž Karvinského expresu. Mějte se moc hezky a na viděnou opět příště.